jsem na Bekinou, vítám vás u dalšího videa. Jak víte, všechno funguje, má? Počkejte, yes. Čustil jsem na Bekinou, vítám vás u dalšího videa. Jak víte, jestli mi sledujete na Instagram, já mám 1v1 s Bubou. A já jsem řekl mámě, že to 1v1 bude dneska a prostě budu nadávat jakoby tomu Bubovi, že jo, ale nenadávám mu. Ale jdu 1v1 mapě. A prostě budu dělat, že dělám 1v1 s Bubou, že jo, budu mu dát ty smrde, ty mě zabíral, budu se nervovat. A myslím si, že může mi na to, nezapomeňte like a odběr, budu moc rád za like. A jdeme to. Já jdu do 1v1 mapy, teleství. A mám radši jakoby dvě kamerky, že se natáčíme i obličí a jednou z gameplay. Takže, let's go. Dostaneš na píču, Bubo, dostaneš na píču. A to jak stavíš? OK, jsi ready? Ale přestaň ty čuráku! Na mě střílíš. Koho říkáš čuráku? Na mě střílíš zbytečně, Reben. Jo. On? Jste live. Natáčím video s Bubou. Hoď, no hele, tady je. Mám si zbraně. OK, dáme reset, let's go. Nice, jdeme na to. Jdeme na to je to. bomba na ty pavučiny. Máme natáčím. Ty pičo, ty to umíš? Ale nestav takhle čuráku. Ale tak nebuď sprostý, na vás koukají děti. No ty jsi mrtka, more. Tak ale Dominiku. A dal jsem tě, buzerante. Na Fortnite koukaj malý děti, do prdele. Jo. Do prdele. Chápu. Sorry, brácho. A ty vymrdanče! Ej, tak ty jsi smrt. To je mrtka! Co jsem ti teď... Počkej! Co jsem ti teď řekla? No! Co jsem ti teď řekla? Co jsem ti teď řekla? Mě nezajímá... Au! Na! Dejte mi salač. Ne! Dobrý, já to si chci ukončit. Máme už také nebudu Koukaj na vás děti, Dominiku. Jo! Koukaj na vás děti. Já už také nebudu mluvit. Sorry, brácho, asi si musel to. Normálně mi dupnul na nohu. No. Jdem na to. Ty si vymrdej. Přestaň jak střílet. Hej, ty reálně neumíš hrát. To je mrtka! To je pičus! A... Kde se to vypíná? Ne. Kde se to vypíná? Ne, prosím. Můžeme Hej. to mluvit, jo. Dominiku, Jo. přestaň. Za prvý, jak se s ním bavíš. A tak on mě zabíjí. Ten kluk je taky lidská bytost. A ne, tak ale neumí tu hrát. Nemůžeš se takhle bavit s takhle Jo. s lidma, Dominiku. A on to neumí hrát? Ty si nevidíš vůbec do ty nevymáchaný držky. Ale on to neumí hrát? Počkej, to ti dává právo, abys mu takhle Ale nadával. já si ale chci natočit video, jak děláme 1v1. Tak ale nemůžeš přece takhle. Na tebe i na něj koukají děti, Dominiku. Dobře, tak on mě vypípuje. To je jedno. Ale ani s tím klukem se takhle nemůžeš bavit. Ale on taky se taky baví. No tomu nevěřím. Dobrý, věřu už. Dominiku, opravdu, jestli Jo, přijdu ještě jo. jednou. Dobrý. Přísahám, Dominiku, vypnu to. Kde Jo. se to Denis vypíná? Nevypijeme to, dobrý, máme ještě 1v1, dobrý. Tak co, jde, nebo ne? Ale kvůli tobě naměřuje moje máma. Co řek? Co jsi teď řek? Že na mě řve, kvůli němu na mě řveš? Co jsi teď řek? Na něj chci. Ty
jsi mrtv! Na to jebu. A já to jebu, asi nebude na vejda. Pej, pustej, já si nedaju. Já si nedám, to jsou námi lidi. To jsou námi lidi. Přísahám, ani se nebude se bubali, jaký dřezlý Ivan. Řevti, tam můžu nedá oplásne. Povedl se nám to, hoši, lidičky. Vy si myslíte, že jsem mu jaké narával? Ty pičo! Let's go, nachytal jsem lidičky. Co jsem ti dělal s nohou? Úplně se mi ťupl s tou židlí. Ty mě, ona má novou taktiku, ty vole. Ona mě chytla za vlasy, já se nemohla, já fackovala mě. Hoši, nezapomeňte na like a odběr, já ten nemám koukat, ale budu asi koukat.